Máme speciálního vzácného hosta, který se k nám připojí, pan Tomáš Pfeiffer a pan Amarjit Bamra ho právě vítají u vchodu. Za krátkou chvilku se k nám dostaví. Prosím, zůstaňte s námi a slibuji vám, že nebudete litovat. So ladies and gentlemen, stay patient. Dámy a pánové, buďte prosím trpěliví, není to vtip. Náš speciální host právě přichází. Už to bude trvat skutečně jenom malou chviličku. Ladies and gentlemen, dámy a pánové, je nám velkou ctí a ctí kongresu v Praze a ctí pana Tomáše Pfeiffera uvítat zvláštního hosta, pana Shri Hemanta Kotalvara, který je ambasadorem, velvyslancem Indie v České republice. Pane Kotalvare, prosím, vítejte. In September 2020. Stal se velvyslancem v září 2020. Shri Kotalvar, pan Shri Kotalvar vystudoval v Maharaše, které možná z vás znáte. Vystudoval elektroenergetiku v Pilani, která je velmi slavným městem v Rajasthánu, kde bylo vystavěna univerzita v roce 1943, aby byly vzděláváni technici v oblasti obrany a pan Kotalvar zde vystudoval bakalářský titul. Je tedy vzdělán v oblasti elektroniky, poté se vzdělával na Institutu mezinárodních vztahů a přesunul se do Bruselu až do roku 2000. A zde dostal celou řadu dalších jmenování. Stal se atašem na ambasádě a poté sloužil v Alžíru na pozici ekonomické. Pak sloužil v Pakistánu a poté se přesunul do Mumbaje v Indii. Spolupracoval s ministrem pro zahraničí a poté se přesunul do WHO v Ženevě do roku 2014. Kde vedl velká jednání, poté byl věnován do Riádu, do Arábie political economic energy and consular issues. He also velmi velmi dobré vzdělání v oblasti politiky, ekonomie a mezinárodních vztahů. Had attacked Yemen in 2015. He then returned to the Ministry of External Affairs in Delhi in 2017. V roce 2017 na ministerstvo zdravotnictví a sloužil zde také v oblasti obrany. The Honorable Excellency Ambassador from India to the Czech Republic. Welcome, sir. Namaste. Vítejte, jeho excelence. Vaše excelence, vítejte. Yes. I welcome your excellency Shri Kotalvar, honorable vítám ambasador jeho excelenci pana velvyslance Indie to Czech Republic České republice
Je mi velkou ctí vás přivítat na půdě kongresu. It's English? Free. Made? Yes. Je mi velkou ctí přivítat vás na půdě třetího ročníku Mezinárodního kongresu zdraví, který je zastoupen mnoha obory TCIM a mimo jiné zde máme i velmi významné zástupce z oblasti ajurvédy a východních medicín. Rád bych zdůraznil, že kongres vítá také spojení tradiční medicíny v rezoluci G20, kterou považujeme za velmi, velmi důležitou. Chceme společně pracovat pro blaho nás všech pacientů ve spojení tak, aby vše to, co je historicky cenné a co nám přinášejí i dávné kultury, mohlo sloužit v současnosti a také všechno to, co je historickým kulturním dědictvím nehmotným zde evropským, ale i jakýmkoliv jiným. Ještě jednou vás srdečně vítám. May I kindly request Member of Parliament Birgit to vážení hosté, vážení dobrý členové, dámy a pánové, já jsem především velmi ráda, že se tento kongres Takže ještě jednou, dámy a pánové, dobrý den. Já jsem především velmi ráda, že se tento kongres vlastně uskutečnil a že máme možnost hostit lidi, ke kterým skláním se s obrovskou úctou a pokorou nad tím, že vlastně pracují pro své národy, pro lidi. A děkuji taky panu velvyslanci, že si opravdu v této době uspěchané udělal čas a navštívil nás tady. Patří vám náš dík a chtěla bych vyjádřit všem poděkování za to, že bojujeme, abychom opravdu bojovali o toho pacienta, abychom se dívali na toho pacienta jako na bytost, která nemá jenom své zdraví, ale má také svoji duši. A pokud nedáme dohromady tyhle ty dvě otázky, nemůže nikdy dojít k uzdravení. Já jsem pouze malou součástí tohoto kongresu, ale budu velmi ráda, když se nám tady v České republice podaří nastavit nějaký most mezi klasickou medicínou a řekněme integrativní medicínou. Myslím si, že jsem dost bojovná na to, aby se nám to podařilo, protože vždy mě šlo o to, aby lidé byli zdraví, jsem babičkou malých dětí a já bych chtěla, aby měli možnost rozhodovat o svém zdraví, aby měli možnost léčit se tak, jak oni uznají za vhodné a aby k nim lékaři přistupovali s tím, že je to především bytost, která má právo se rozhodovat o svém zdraví, o tom, jak bude žít a dělali všechno pro to, abychom měli zdravé národy, protože o to si myslím tady jde, abychom dali těm mladým lidem do vínku jakési povědomí, že je potřeba v tomto úsilí pokračovat, protože dnes, když se podívám na věkové složení nás všech, jedná se o jejich budoucnost. My jim můžeme pomoct tu budoucnost rozšířit a budu ráda, když se mnoho mladých lidí přidá k této otázce, protože je to především jejich boj. Děkuji vám za možnost tady promluvit. Your Excellency, absolutely amazing that you took away Vaše excelence,
Je úžasné, že jste si našel pár minut ze svého velmi cenného času, abyste nás navštívil. Myslím, že všichni účastníci jsou nadšení. Bez vaší přítomnosti by tento kongres nebyl tím, čím je. Chtěl bych ještě jednou zopakovat, že nedávno proběhlo globální setkání světových vůdců v New Delhi, G20, a to bylo konáno pod záštitou indické vlády a jejího předsedy Narendry Modiho. Z tohoto summitu vzešly dvě rezoluce, o kterých jsem se zde chtěl zmínit. Doufám, že je najdu. V zásadě rezoluce se přihlásily k politice, kde tradiční věda, tedy takhle, veškeré státy G20 jsou ochotny se podílet na světové architektuře tradičních medicín a tím budou spolu vytvářet budoucí krajinu světového zdraví. Čili tohle je příspěvek ze strany zemí G20 a nás to velmi těší. Víme, že v Indii existuje celoparlamentní skupina pro tradiční indickou vědu a jsme velmi rádi, že zde mezi máme sebou jeho excelenci velvyslance Indie, protože ho chceme informovat právě o tom, jak v duchu této rezoluce budeme rovněž integrovat tyto tradiční medicíny do našich lékařských systémů. Chtěl bych teď bez dalšího předat slovo jeho excelenci. Prosím. Yeah, good morning everyone and dobré. Let me thank the organizers of this dopoledne všem, dovolte, abych poděkoval všem účastníkům této konference za pozvání. Mé speciální díky patří panu Tomáši Pfeifferovi, paní Margaretě Balaštíkové a všem. Je to pro mne opravdu velká čest, pro mne i pro mou zemi. Děkuji vám, pane Bandro, za to, že jste mě přesvědčil, že jste takřka klekl na kolena a žádal jste mě, abych tento kongres navštívil, protože tím se mi naskytla příležitost se s vámi se všemi setkat a vidět, jakým způsobem tady probíhá práce. Já jsem v České republice v Evropě už 3 roky a zažil jsem tady různé debaty o různých problémech, například Green Deal. Nejsem lékař, ale vidím tady určité analogie mezi tím Green Dealem, zelenou dohodou, a tím, o čem hovoříte vy. Jsou tady určité země, které tvrdí, že jaderná energie je špatná, že jim nechceme, jiní říkají, chceme jadernou energii, někdo říká, plyn, chceme plyn, další říkají, nechceme plyn. Takže jak vlastně dospět k světu, který bude zelený? To též platí pro zdravotnický systém. Všichni chceme mít dobré zdraví. Ale jak toho dosáhnout? Samozřejmě existuje tady klasická alopatická medicína. Ale kromě toho existují samozřejmě tradiční medicíny, které existují už celé věky. A to nejenom v Indii, ale také v Latinské Americe, v Africe a v dalších koutech světa. A já vidím, jak se tady uvažuje a vidím, že podobné úvahy existují i například ve WHO anebo Světové obchodní organizace. I tam se tradičním medicínám začíná věnovat větší pozornost a snažíme se určité intelektuální vlastnictví přinést i do té klasické medicíny. Chceme
aby z toho, co tradiční medicína může nabídnout, mohly těžit všechny společnosti. Čili máme tady tu klasická medicína, to je jako boj. Víme, že prostě jsou myšlenky, které se střetávají a tohle je něco podobného. Myslím si, že je zapotřebí se zaměřit na to, jak můžeme dosáhnout určitého cíle. Máme nové ministerstvo, které se jmenuje AYUSH, a to vlastně zahrnuje veškeré formy medicíny. A to vše s cílem zajistit náležitou zdravotní péči pro 1,4 miliardy. Takže je to samozřejmě obrovská populace a všichni chtějí být zdraví. Bylo to nesmírně náročné, obzvláště v době covidu. A samozřejmě, že klasická medicína náležité zdraví zajistit nedokázala. Viděli jsme, že nakonec bylo zapotřebí lockdownu. Myslím si, že pokud by byla klasická medicína úspěšná, tak by k takovýmto situacím nedošlo. Víme, že ve 20. letech řádila španělská chřipka a víme, že klasická medicína také na španělskou chřipku připravená nebyla. Takže i za 100 let se může stát něco podobného. A musíme tedy dále zkoumat celou tuto oblast, musíme do toho investovat. Je to určité bitevní pole. Existují dnes nemocnice, které se specializují na ajurvédu, na jógu a na další postupy. Já jsem šťastný, že v tomto nádherném městě Praze se sešlo tolik expertů. Jsem velice vděčný primátorovi Prahy za, že umožnil uspořádání této konference. Věřím, že tady všichni ukážete výsledky své tvrdé práce, ale zároveň si i Prahu užijete. A jak už tady řekl doktor Bamra, G20, ano, to bylo skutečně významné setkání a premiér Modi se na tyto aspekty opravdu zaměřuje, protože konec konců důležité je umožnit efektivní a snadno dostupnou lékařskou péči každému, pro každého. Mluvím například o zemích globálního jihu. My tady v Evropě, na severu, máme sociální zajištění, ale nevíme, jak to vypadá v jiných zemích. A například právě zdraví je obrovským problémem v zemích toho globálního jihu. Čili dostupnost je velice důležitá, protože samozřejmě máme spoustu léků v lékárnách, ale máme peníze, abychom si je mohli koupit? To je ta otázka. Takže přeju vám hodně úspěchů a děkuju vám. Vaše excelence, určitě vás potěší, že tady máme účast účastníky na z Itálie, Portugalska, Německa, Kanady, Spojených států, prostě ze všech koutů světa. To samozřejmě ukazuje, že tento kongres se stal magnetem a že vlastně je tu určitá žízeň po těchto znalostech. Máme to privilegium, že Praha se stala centrem této žízně po znalostech. A v podstatě děkujeme za požehnání, kterého se nám dostalo ze strany Indie, ze strany ministerstva AYUSH, protože se vlastně umožnila koordinace a mnohem užší propojení právě s panem Tomášem Pfeifferem. A tak máme možnost tady rozvíjet něco, co může být důležité pro veřejnost, v jejímž prospěchu vlastně všichni konáme. Takže děkujeme za pomoc. Jakákoliv spolupráce, kterou by váš úřad potřeboval právě ze hlediska těchto tradičních integrativních věd, obraťte se na profesora Tomáše Pfeiffera, určitě vám pomůže. Děkuji.